Ahoj, jsme v Miami, chytli jsme, jak oni říkají, yellow cab. A samozřejmě řidiči je skupy, takže vám ještě ne, jak se to zdrupá. Tak jsme tady. Starý, pojď sem. Bude ti stačit kilometrová postel. Co bude? Jsem se pojďme na to nejdůležitější. No tak to mi posel. Momentálně se nacházíme v Americe, v státě Florida, v Miami, na South Beach přímo.